Nejdříve se omlouvám, že jsem nepřišel už včera. Zúčastnil jsem se totiž každoročního setkání politických vězňů v Jáchymově na takzvaném Jáchymovském pekle a vrátil jsem se až pozdě večer. Věřím ale, že tady se budu cítit už jako v ráji. Ta valašská slivovička u vás ve Zlíně je skutečně výborná. Současně bych chtěl poblahopřát včera zvoleným vrcholným orgánům vaší strany, takže vážení a noví či staronoví představitelé KDU-ČSL, vážení hosté a mohu-li to tak říct, milí bratři a sestry, jsem rád, že vás mohu také pozdravit na vašem sněmu a poděkovat za vaše pozvání. Patříte mezi několik málo politických stran, které nás zvou při takové vzácné příležitosti. Vážíme si toho. A hned v úvodu vám vyřizuji pozdrav od naší předsedkyně, paní doktorky Naděždy Kavalírové. A od všech vašich přátel z Konfederace politických vězňů České republiky. Není to poprvé, co se vaše vrcholná jednání odehrávají o svatoročních svátcích. Nechť je to pro vás určující a povzbuzující okolnost. Pomoc Ducha Svatého pro veškeré vaše další směřování a práci na národa poli dědičném. Nedávno jsme si připomínali 25. výročí od začátku určitých změn, které u nás spíše méně než více probíhají od listopadu 1989. A letos vzpomínáme a slavíme 70. výročí ukončení druhé světové války a porážky nacistické totality. Mladší generace se při tomto vzpomínání a oslavách dozvídají zajímavé informace a souvislosti, které jim byly dříve zamlčovány. Starší generace jen žasnou, co se dnes děje, ať u nás nebo ve světě, a jak se znovu nepoučitelně ocitáme na pokraji světové katastrofy. My, političtí vězni komunistického totalitního režimu, jsme již na odchodu. Využívám této příležitosti a obracím se na vás jako na příslušníky perspektivní politické strany mladých lidí, kteří hájí základní lidské přirozené hodnoty s prosbou. Pomozte nám prosazovat spravedlivé vypořádání se s minulostí a zůstaňte pevní ve svých zásadách nespolupracovat se zlem. Moc si toho vážíme, že jste stranou, která si chce zachovat tvář a že neříkáte vždy ano, tam, kde by ústupek nebo kompromis znamenal ztrátu vámi vyhlášeného a prosazovaného programu. Přejeme vám k tomu, přátelé, hojnost všech darů Ducha Svatého i dostatek vlastní energie, vytrvalosti a odvahy. Zdař Bůh!